Ahoj srdíčky, já vás vítám ze serveru, tentokrát už zase Elax PvP. Je to nový server, protože je to Classic server, takže se můžete připojit kdokoliv. Do popisku videa vám dám IP adresu serveru. Hraje tu docela dost lidí, teďka zrovna moc ne, ale jinak to je většinou plný. Já tady jsem builder, OPčko mám, co znamená kreativ a stavím tady hodně věcí. Takže teďka jsem tady třeba postavil takovouhle, prostě takovou view, nebo teda ten barák, byty. Takže tady mám byt já, takové menší, a tady má Olí právě, takže jsem to udělal schválně, takže to je blízko vedle sebe. Jinak tady jsou úplně všechny volné byty, je to úplně nová stavba. Co to bylo? Je to nová stavba, takže jsou tady všechny byty úplně volný. Jo. Takže můžete říct, když někdo nechce stavět stavby třeba tak, to tady můžete bydlet. Akce stojí to na jeden den, jeden byt, jeden iron. Je to ubytovna samozřejmě, takže to takhle to vypadá z boku, a z druhého. Takhle to vypadá ze zadu, to jsou dva balkóny. A vepředu jsou taky dva balkóny a uprostřed, a ty jsou naše, já a Olí. Jinak, takže tady je spawn. Já mám týny, protože mě to furt teká, nevím proč, a to je jedno. Sice už mám Optifine, a to je jedno, takhle vypadá spawn. Takže tady jsou návody, tady jsou informace. Je to i happy hour, je od do, to má tady napsaný, od 18 hodin do 19 hodin, do 7. Tady jsou pravidla, tady jsou portály a tady jsou admini. Takže majitel je Kokos, builder jsem já, admin je Olí, hlavní admin je Hulk, builder ještě jeden je Redix. Takže portály, jdem tam. Takže tady máme Event 3, to dělal Olí, Shop, ten není dodělaný, Happy House, ten jsem dělal já, Podkopávaná Event, ten jsem dělal já, Chatting Room, ten dělal Kokos, myslím, Město nevím, to je úplně divný, nevím, Dolí dělal Kokos s někým, Event 2 dělám teďka já, akorát, že ještě není hotové, takže si to můžeme jít podívat, dělal přes Olího. Co to je lák? To dělal Olí. Happy Hour vám ukážu, ten je tady. Už je zavřený, protože už je 19:31. Jsou i tady pravidla. Klubači zakoupí za tebou, tady můžete koupit krmpáč, stojí jenom 15. You know what it is. Black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. Yeah. You know what it is. Black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. Yeah. You know what it is. Everything I do it big. Yeah. Screaming that's nothing. When I pulled off the lot, that's nothing. Right in my town, when you see me, you know everything. Black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. I put it down from the whip to my diamonds. I'm in black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. My mama say that money got me looking foolish. The only thing I hear is at least she ain't call me stupid. I'm feeling like Bumblebee, Transformer number 3. So futuristic, I don't see nobody in front of me. Yeah, buddy, that Rolls Royce, that's the host choice. But that SRT you scream like your host voice. No green light, a niggas just go. Pedal to the flow, windows up for the smoke. It's a Teller gang, extra yacht thing. So get used to the voice, J.E. the boy name. And I'm on level, by the way I'm so ghetto. Rolling up that fruity pebble, rolling in that black and yellow. Yeah, you know what it is. Everything I do it big. Yeah, screaming that's nothing. When I pulled off the lot, that's nothing. Up in my town, when you see me, you know everything. Black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. I put it down from the whip to my diamonds. I'm in black and
and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. Got a call from my jeweler, this just in. And bitches love me cause I'm fucking with their best friends. Not a lesbian, or she a freak though. This ain't for one night, I'm shining all week, ho. I'm sipping Clico and rocking yellow diamonds. So many rocks up in my watch, I can't tell what the time is. Got a pocket full of big faces, throw it up cause every nigga that I'm with tailored. Yeah, you know what it is. Everything I do it big. Yeah, screaming that's not when I pulled off the lot, that's stunt. Yeah, up in my town when you see me, you know everything. Black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. I put it down from the whip to my diamonds. I'm in black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. Stay high like how I'm supposed to do. That crowd underneath them clouds can't get close to you. And my car look unapproachable. Super clean, but it's super mean. She wanna fuck with them cats, smoke weed, count stacks, get fly, take trips, and that's that. Real rap, I let her get high as she want and she feel that. Convertible drop feel, 87 the top pill. Back, you know what it is. You know what it is. Y'all already know what it is, man. If you don't, you should by now. I'm town when you see me, you know everything. Black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. I put it down, Taylor gang. My diamonds, I'm in black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. Yeah, you know what it is. Everything I do it big. Yeah, screaming that's not when I pulled off the lot, that's stunt. Yeah, up in my town when you see me, you know everything. Black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. I put it down from the whip to my diamonds. I'm in black and yellow, black and yellow, black and yellow, black and yellow. Tak, nevím, jsme to vlastně zakončit. Tak ne, tak ještě hodně ne. Pardon. Teď mám oxidní, nevím, tak no. Rovnání to zvůvňuje, když natáčí. Je mě určitě málo slyšet, za to se vám omlouvám, protože jsem daleko u toho mikrofonu, teda. A nemám ještě mikrofon. Sluchátka nemám ještě, mikrofon. Počkat, tohle. Jsme to ano, jo, tak jo, ne. Takže dobrý. Dobrý, jsem udělal tady předtím tu vodu. A tak si můžeme projít. Ale jo, jde to. Že vám chci omluvit, protože jsem teďka dlouho nenatáčel, protože teďka mám hodně školu, vůbec se neměl čas na natáčení, takže já to omlouvám a tohle nejde skočit. A šup, jde to skočit. Já jsem moc podceňoval, takže jde to skočit a jdeme dál. Jdeme dál a nevím, co mám udělat dál. Takže to uděláme nějak tak. Ale to bude neprostě.
to. Teďka šťáva teďka si nakonec prostřed, ale pak, protože jsem dám bleskem. Tak to dám. A tak ho dopustřed. Nebo ještě ne, ještě pár. Tak to vypadá, to nejde dát. Jo, jde, ale to musí. Já to říkám. To jde určitě. Tohle musím dát, aby je na sobě event na PRD. Ne! Jo, dobrý. Bedrock. Bedrock. Počkat. Ty brďo. Ne. To ne. Se můžu trefit. Takhle. To je hrozný. Very fast, konečně. Takže co ještě? Kde bychom šli nahoru? Tak si to nešlo, protože by pohled. Tohle byl aspoň pořádný event. Dobře, tak teďka bychom ale ještě potřebovali.
Tak to ty dáme něco už. Teďka si dáme třeba blok sem. Tohle jde. Tak nejde, ale musí. No, nevím. Ne, tohle se musí dát, protože já bych to jak nepřejdu. Teď jsem nedal ještě týhle vytočilo. Jo, tím na to jde. A tím na to taky musí. A, to je na jakou stranou. Ještě to musí dát. Každý, kdo je? Já to vidím. Určitě to je. Divný. Teďka vůbec mi to nevadí. Jo, je tady kokos. Dobrý. No, doufám, že to pochopí a vede, to myslím. Kokos mluví furt prostě. Ach jo. Kdyby to naučí. No, špetra. Dobře. Kovančit. Mamba. Maria, mamba. Mararara. Tohle uděláme takovýhle. Teďka raz, dva, tři, čtyři. Boňsko, že to se dá. To na pohodu. A myslím, že se zabije. Mu napíšu, že točím, pak si zavolám. Aha, tak to není on. Kde máme Oliého? Pak si zavolám na záčí. Takže tak, by to doufám bylo. Doufám, že si to přečetl. Dominická političí. Takže tak, dobrý. To omlouvám. A za chvilku bychom to mohli vytvořit ten... Nepište.
Já natáčím. Tak píšou. Doufám, že vám to nebude vadit. Je to docela vadí, jako jo. Jako jo. Jo. Tak to už je pak teda. Nepíšte to. O, nevadí, tady je. Tak. Kdyby to mohlo jít zase doprostřed. Oni budou psat. Oni budou psat. Jedno. Musíme vydržet, za pokud si nebudu končit video, protože se sami za pokud budu loučit. To velice špatná. Velice špatná věc. Co to já jsem zakrytla? Je tak. Zakryš. Tohle musí udělat. Ani kdyby nechtěli, ale dobrý. Taky to bychom mohli půjšela nahoru. Doufám, že event nebude těžký pro některé, který velice z toho špatný, protože event se mě zatím líbí takhle na pohled. A teda, zatím je to docela dobrý. Ale nevím, proč ale slyším Endermany. Já mám rád, protože já se taky jenom na outfitku Enderman. No, tady už je to konec. Ježišmarja. To je hrozný. Tak. Takže ještě se tady tohle dodělám a potom se mohl rozloučit. Tak. No to bylo akorát, jsem to udělal. Tak. Teď dám ale sklo, protože to bude hezký, aby viděli hráči, co všechno hráli, co všechno skočili.
Asi bude mít někdo týmy jak já, takže to asi nevidím, ale to je jedno. Tak, uvidím to na pár. Jo. Držte to tak dlouhý. Musíme to. Teď dáme třeba, takže vítej na konci eventu. Teď napiš adminovi, teď napiš nějakému, ne, teď napiš adminovi, že jsi konal event a on ti dá odměny. Ale nesmí nechat. Pojďte se na tebe. Na tebe. No, takže tohle je asi všechno. Kdo tady skáče kokos? Ne. Oli? Jo, Oli. Takže tohle by bylo asi všechno v tomhle díle. Díl je, no, rozhodl jsem se, že budu točit díl po jedno, teďka odznova. A točil jsem jich víc videí, takže teďka budu začít točit, bude tam díl Kralis 1, série 1, díl 1. Tak to takhle bude zatím. A já doufám, že se vám díl líbil. Lajky mi dávejte, dislajky mi dávejte, se vám díl samozřejmě nelíbil. Můžete mi dávat odběry. Já furt slibuju, že budu natáčet Minecraft Deep Code. Já se vám omlouvám, kámoš mi to už dal, slal, a já vydám, nevím kdy, možná to s Olínkou udělám, Minecraft Deep Code. Takže se zatím mějte. A já se s vámi loučím, tady napíšu konec eventu. Doufám, že se event líbil. Tak. Takže lajky, dislajky, odběr a já se s vámi loučím, takže čau. Yeah, you know what it is. Black and yellow, black and yellow, black and yellow.